Co jsi to udělala? Okamžitě se mu omluv. No dělej, omluv se. Promiň. No vidíš to, šikulka. Co se právě teď dítě naučilo? Je dost pravděpodobný, že pokud dítě tohle zažívá běžně, vyroste v člověka, který bude kvůli tomu, aby se vyhnul konfliktům nebo aby někoho nenaštval, dělat i věci, který nepovažuje za správný nebo který dělat nechce. Když dítě nutíme se omlouvat, pokud nechce, učíme je tím dělat nebo říkat něco, co nemyslí vážně, tedy lhát. A pak se divíme, že dítě lže i při jiných příležitostech. Není lepší pěstovat v dětech empatii? Aby rozuměli tomu, že když udělají něco, co někomu jinému ublíží, tak ten člověk se pak cítí špatně a my můžeme naše selhání aspoň částečně napravit tím, že se mu omluvíme, upřímně, pokud to tak cítíme, a budeme se snažit příště to naše chování, které mu ublížilo, neopakovat. Empatie se nedá naučit násilím nebo tlakem. S určitou úrovní empatie se už rodíme. Když miminko slyší plakat jiný miminko, začne plakat taky. Když pak ale dítě vyrůstá v prostředí, v kterém se necítí bezpečně, v kterém necítí, že je bezpečný projevovat všechny svoje emoce a necítí se přijímaný se vším všudy, tak potom v důsledku odpojování se sama od sebe se empatie nemůže zdravě rozvíjet. Dle vývojové psychologie je dítě do určitého věku naprosto přirozeně egocentrické a je to úplně normální a zdravá fáze vývoje. Mezi 3. a 5. rokem věku dítě teprve začíná rozumět tomu, že na jednu událost můžou lidi reagovat různýma způsobama, můžou cítit různý pocity a někdy i protichůdný. Teprve až ve věku kolem 4 let dokáže dítě i předvídat určitou emoční reakci ostatních na nějakou situaci. Rodiče mají na emoční vývoj dítěte zásadní vliv. Zkušenosti a chování rodičů totiž naprosto zásadně ovlivňují to, jak budou na dítě působit, jak ho budou emocionálně vést a jakým mu budou příkladem. Záleží na tom, zda jsou reakce rodičů na dítě spolehlivé, konzistentní a empatické. Pro emoční vývoj dítěte je zvlášť důležitá schopnost emocionálního vyladění rodičů a dětí, která je základem empatie. Pokud chceme, aby se naše dítě umělo upřímně omlouvat, v první řadě to musíme umět my sami a ukazovat to dítěti. To znamená omlouvat se jemu, ale i ostatním lidem. A myslet na to, že vývoj empatie probíhá postupně a my nemůžeme tenhle vývoj urychlit tím, že na dítě budeme jakýmkoliv způsobem tlačit. Tlak vyvolá spíš strach dítěte z ohrožení vazby mezi námi a tím se naopak empatie postupně vypíná a zapíná se mod přežití, kde není na empatii místo. No a co tady můžeme dělat ve chvíli, kdy naše dítě někomu ublíží? Nejprve zajistíme bezpečí všech a klidně se můžeme omluvit místo našeho dítěte. Tím mu ukážeme model chování a dítě bude naše chování napodobovat, stejně jako napodobuje všechno ostatní, co děláme. Pak, až se situace uklidní, protože jak známo v silných emocích je vypnutý neokortex a nemá smysl dítěti v tu chvíli něco vysvětlovat, tak potom můžeme dítěti pomoct s porozuměním situace, zprostředkovat pocity a emoce jiných lidí a navrhnout, jak by se ta stejná situace dala řešit příště. Strčila si do holčičky a ona upadla. Asi se lekla, nebo jí to zabolelo. Jestli chceš, tak jí můžeš taky říct promiň. A příště, až budeš potřebovat projít, tak jí to můžeš říct a nemusíš do ní strkat. Pokud jsou děti zvyklé, že s nimi jednáme s úctou, že akceptujeme svoje i jejich emoce a upřímně se jim za svoje selhání omlouváme, budou to naprosto přirozeně dělat taky, až k tomu vývojově dozrají, až toho budou vývojově schopny. No a pokud vás zajímají zdroje mých tvrzení v tomhle videu, tak si stačí otevřít jakoukoliv učebnici vývojové psychologie.